Usmívej se u toho, ale. Zprava, zprava, usmívej se. Tak, tak. Ale víte, tak čau, my uspěcháme. A pak říct, že mě už to nebaví. No má... To... Tak co, spadne nebo nespadne? Kolik? Nespadne. Kolik sázíš, že spadne? Spadne, já už to mi spadá. Jo? Zítra to bude na té trubce, tak bacha. Ale musíš zazvonit. Dokud se zazvoníš, nejdeš domů. No právě. Ale bacha, co říkáte, jo? Všechno bude použito proti vám. Dobrý. Makečka, makečka. Ale Vítě, já už tady mám 2 minuty, ale. No. Roste komunismus. No. Víte, jak to zase je úplně hrozný. Já u nemocně.